Ahoj. Dneska si povíme klasickou lidovou říkačku běžel zajíc kolem plotu. Tak tedy. Běžel zajíc kolem plotu, roztrhl si novou botu. Liška mu jí zašívala, veverka se posmívala. Co ty se máš posmívati, když já umím zašívati? Hybaj, hybaj, hybaj ven, vyženu tě koštětem. Nyní již slova říkadla všichni známe, Zkusíme tedy ještě jednou a všichni. Běžel zajíc kolem plotu, roztrhl si novou botu. Liška mu ji zašívala, veverka se posmívala. Co ty se máš posmívati, když já umím zašívati? Hybaj, hybaj, hybaj ven, vyženu tě koštětem.